Dobrý den. Dnes vám chci ukázat, jak udělat takovou cukrovou orchidei cymbidium. Na výrobu cukrové orchideje potřebujeme vykrajovátka, žilkováče, drátky, modelovací pomůcky, vodu, škrob, tuk, floristickou pásku, štětce, modelovací podložky a cukrovou modelovací hmotu. Modelování orchideje začneme modelováním blízny. Na bliznu potřebujeme drátek číslo 26 a bílou modelovací hmotu. Drátek na konce ohněme a uděláme háček. Z hmoty uděláme valeček. A nasadíme na drátek. Pak valečkem vymodelujeme a stenčíme okraje. Bliznu trošku ohněme dopředu ve tvaru takového zobáčku. Stenčíme okraje a nožikem uděláme špičku blízky. Kostici uděláme rýhy ze stran. Bliznu máme hotovou. Bliznu máme hotovou a teď uděláme sukničku. Na výrobu potřebujeme žilkováč a vykrajovátku na střed. Zase použijeme bílou hmotu a rozvalíme je takovým speciálním způsobem. Děláme kapičku
a malým válečkem rozvalíme do stran. Uprostřed necháme ocásek. Vykrojíme. Když budeme vykrojovat, tak ten ocásek by měl být uprostřed vykrojovátka. Vykrojíme. Zase malým válečkem trošičku roztáhneme. A stenčíme. Snažíme se stenčovat s obou stran symetricky. Pak vezmeme želkováč a malými nůžkami rozstříhneme ocásek na půl. Želkováč nezapomeňte škrobit a umístíme to tak. Natvarujeme prsty. A zakryjeme horní dílem. Zkontrolujeme, aby želkováči se spojili a pořádně zatlačíme ze všech stran. Želkováč. Tak otevřeme střed. Máme hotový. Když chceme víc nařasí, můžeme použít zrukovací kostici a ze zádu s pomoct a víc. Nařasit. Touto kostici kuličkou
vytvarujeme ze stran z jedné strany a z druhé. Střed máme hotový a štětcem a vodou přilepíme. Třeme ze stran. A přilepíme na našu bliznu. Sukničku přilepíme, vytvarujeme a necháme stuhnout. Můžeme si pomoct papírovou utěrkou. Takovým způsobem. Teď vyrobíme okvětní listy. Na okvětní listy potřebujeme vykrojovátka, želkováč, drátky a hmotu. Orchidej má 5 listů, budeme dělat 3 větších a 2 malé listy. Drátek číslo 28 a zelenou modelovací hmotu. Hmotu propracujeme a rozválíme tak, aby uprostřed jsme nechali silnější vrstvu hmoty. Moc tenko neválet. Protože vykrojovátka jsou dostatečně malá a začneme s větších. Vykrojíme. Zastrčíme uprostřed drátek. Stačí přibližně do půlky. A vytvarujeme listeček. Teď malým balečkem list zvětšíme, rozšíříme do stran. Vezmeme želkováč, nezapomeneme doškrobit zase, umístíme uprostřed. A pořádně naželkujeme.
okraje. Trošku stenčíme kostici a vytvarujeme. Teď budeme modelovat levý spodní list. Takovým způsobem, vytvarujeme. A umístíme na papírové kolečko. Necháme vyschnout. Teď stejným způsobem uděláme spodní pravý list. Aby tyto dva listy měly stejnou velikost. Uděláme horní list. Vykrojovátko je stejné, jenom tvar toho listu nebude do strany, ale rovně. Varujeme. Trošku ho hněme dovnitř. Teď máme horní list, pravý, levý a potřebujeme ještě dva horních boční. Tohle to použijeme. Menší vykrajovátko a žlukovač stejný. Listy můžou být trošku menší a užší než předchozí.
Levý list tvarujeme takovým způsobem. Pravý stejně na opačnou stranu. Horní pravý list vypadá stejně jako levý, jen se tvaruje do pravé strany. Teď máme připraveno 5 listů. Horní, spodní, levý. Spodní, pravý. Horné listečky a bliznu. A budeme barvit. Na barvení potřebujeme bílý ubrousek nebo kuchyňskou utěrku, štětce a barvy a vodu. Trochu žlutej. Je to žluté. Zelené. A červené. A ještě tadyhle.
pak můžete ještě doladit prachovou barvou. A střed máme hotový. Předtím, jak nabarvit okvětní listy, já orchidej svážu. No a pak vrátit listy do původního stavu. A orchidej máme hotovou.